Cyklus cestovatelských přednášek Sobota bez hranic začal v Prachaticích vyprávěním Lucie Kutrové. Já už jsem v Prachaticích asi po třetí nebo po čtvrté, protože jsme se tady strašně oblíbili ubytování na vrchu v Drslavicích, takže kdykoliv jedeme do tady tohohle glampingového ubytování, vždycky jedeme do Prachatic aspoň na jídlo nebo do kavárny. Jak na vás působí Prachatice? Moc hezky. Já tím, že jsem vyrostla v Ostravě, což je takový trošičku město plný komínu, tak se mi tady strašně líbí všechny ty stavby, je to tady moc hezký, náměstí krásný, moc ráda se tady vracím. S čím a s kým jste přijela dnes? Dneska jsem přijela s přednáškou o pacifických hřebenovce a přivezla jsem s sebou svého největšího parťáka Marvela. A Marvel je můj největší parťák na cestování a je to sibiřský husky. Tak tady tohle je můj parťák Marvel. Mým psím kamarádem je každý den takový velký zážitek, ale nějaký největší příběh, jo? On to mě zaskočil. Já musím říct, že kdykoliv my s Marvelem někam jedeme, tak on mi někde udělá nějakou ostudu. Takže když jsem měla křest svojí knížky v Praze, bylo to kousíček vlastně ve Šternberském paláci, kousíček od hradu, tak Marviček přišel a označkoval si přímo Šternberský palác, což byla docela jako ostuda. Takže stávají se nám tady tyhle ty věci docela často. Možná se na něco podobného můžeme těšit i tady. Ne. To on ví, že ve vnitřních prostorách se to nedělá. Oni to byly zahrady ve Šternberském paláci a nesměli tam pejsci. On měl jako povolení jako jediný pes za hrozně dlouhou dobu a rovnou si to tam jako označkoval, takže tady to nehrozí. Setkáváte se s ostatními cestovateli? Jasně, vídáme se určitě, ale většinou jako takový ty největší setkání jsou právě na velkých cestovatelských festivalech, které se konají v Praze nebo v Ostravě, ale je právě hezký. Moc se mi líbí, že Prachatice tady tohle z toho tady dělají, že takhle podporují komunitu tady tohle, jakože do kaváren zvou lidi, takže za mě je to strašně hezký krok a hrozně se těším na dnešní ostatní lidi, který tady potkám, protože je vlastně neznám. Já jsem hrozně překvapená, že je přednáška v sobotu, myslím si, že jsem ještě nikdy neměla přednášku v sobotu, protože my většinou odmakáme si týden a pátek, sobota, neděle už odjíždíme někde na hory a trávíme čas v přírodě. Kam se chystáte v nejbližší době? V půlce července odjíždíme na měsíc do Norska, Švédska a Finska, protože ta příroda je Marvelovi jako sibirskému huskymu taková trochu blížší než tady ta naše česká. A co tak říká přírodě tady v okolí Prachatic, když jsme tady ve Prachatice? No, tady ty přírody v Prachaticích, nebo já když teda jdu do Prachatic, tak jdu jenom tady jako do centra, do města, ale myslím si, že celý jako okolí, tady okolí Prachatic, právě už zmíněný Drslavice na vrchu a takhle, tak tam si to doslova užívá všechny ty pole, kde si může pobíhat. A tam je to jako moc hezky. Vnímáte nějaké rozdíly mezi lidmi v jiných regionech, na jiných světadílech? Já si myslím, že tak, jak se já chovám k ostatním, tak se oni budou chovat ke mně, takže já když už si s někým začnu povídat a jsem milá, tak mám pocit, že jsou potom jako všichni milí na mě, takže nemůžu úplně říct. Já si myslím, že kamkoliv jako přijdu, tak si zvládnu pokecat se všema, protože mám s sebou tady parťáka Marvela a na toho se podíváte a prostě musíte být milej, takže já si myslím, že jsou všude na světě strašně moc hodní a milí lidé. Jak se cítíte v téhle kavárně? Je to tady moc hezké, je to tady útulné, strašně moc se těším na přednášku, jsem zvědavá, jak si přijdou lidé a moc se mi tady líbí. Je vám příjemnější popularita na sociálních sítích nebo osobní setkání, jako je to dnešní? Na těch sociálních sítích je to takový, já třeba svůj Instagram a Facebook beru jako takový svůj deníček, prostě tam dávám věci, co se nám dějou v normálním životě, ale já tady tenhle ten kontakt s těma lidma mám mnohem radši. Mám radši, když se lidi potom na něco zeptají, když se zajímají, když můžou přijít, pohladit si Marvela, takže já mám mnohem radši tady tenhle ten jakoby opravdový kontakt, než ten život na těch sociálních sítích. Nabízí se také praktická otázka, kde vyděláváte peníze na cestování po světě? Já jsem dříve dělala všechny možné práce, co jsem mohla. Měla jsem jednu chvíli 4-5 prací zároveň. Snažila jsem se vydělat peníze, cestovat a ono se to tak jako sejde. Když lidi začnou dělat něco, co mají hrozně rádi, tak mně se podařilo vydat moji první knihu 151 dní pacifickou hřebenovkou. Pak jsem vydala další a další a momentálně mi to stačí k takovému jako spokojenému životu. Nevyděláváme moc s Marvelem, ale nám to opravdu na tenhle ten život, když někdy jezdíme autem, spíme v autě, spíme v přírodě, fakt nám ty peníze na to stačí.
Já vždycky říkám, že on možná i zlodějům kafe udělal, kdyby si mu řekli. Je to opravdu hodně hodný pes, ale nikdy by mě asi nechránil, nemyslím si to. Známe další knihu, teď zrovna vychází 31.3. vychází naše třetí kniha 151 příběhů na stezce českém. Chystáme další knížky, ale to bych nerada prozrazovala, aby se lidi měli na co těšit. Chystáme my dva s Marvelem, protože Marvel je taková moje největší jako podpora. On tam se mnou celou dobu je, píše to se mnou, nebo takhle píše. On mi jako občas i radí, jo? Když si lidi teďkom koupí tady tu třetí knížku, tak uvidí, že Marvel má velkou část textu a jsou tam i jeho popisky, vlastně jeho pohled na celou tu českou přírodu. Takže on je opravdu mým spoluautorem. A neřekne taky třeba, ne, tohle to už tam jako nedá, to je fakt jako moc. Ano, ano, to přesně dělá. Občas mi říká, mamko, to je hrozně trapný, to už tam nedávej, takže to musíme jako vyškrtnout samozřejmě. Všechno prochází jeho odbornou korekturou. Co vám dáš? Děkuju moc krát.